Doktor Eduard Tomáš, společně za čas a prostor. Osvobození. Veliký mudrc Aštavakra, duchovní učitel legendárního krále Janaky, kdysi řekl: je v poutech, kdo myslí, že je spoután. Je osvobozen, kdo myslí, že je osvobozen. To byl pokyn k nejkratší duchovní cestě světa a byl to pokyn velmi účinný. Jak známo, král Janaka dosáhl poznání brzy na to, v okamžiku, kdy právě sedal na koně a kladl nohu do třmenu. Vzpomněl si totiž přitom na ten pokyn a uskutečnil ho. Takových náhlých zvratů v historii lidstva zaznamenáváme několik. Ale bylo by jich mnohem víc, kdyby si lidé uvědomili, že pravda už zde je. Že není vlastně co hledat, jen změnit klamný, ale ustálený názor za názor pravdivý. Vážení přátelé, my všichni se snažíme a musíme se snažit dělat všechno, abychom učinili se schopni podobného životního obratu. Proměny z nevědomosti do poznání, z pocitu individuality do pocitu neosobnosti, z osobní konečnosti do absolutní nekonečnosti, svobody a neomezenosti. Málo kdo z nás se však odvažuje provést to tak rychle, jako král Janaka. Je to totiž nesmírný obrat. Obrat, o který se člověk může pokoušet třeba celá léta, jak to obvykle dělá, ale který může také při hluboké opravdovosti a odvaze uskutečnit naráz. My se o to dnes společně pokusíme. Třeba se to bez zbytku povede jen několika, ale pro každého z nás to bude hlubokým stupněm k poznání a správným nácvikem k jeho dalšímu uskutečňování pravdy. Realizace sama bývá, jak známo, připravována většinou dlouho, ale posléze uskutečněna v jediném okamžiku. Sama délka cesty je odvislá od opravdovosti hledání. V tomto i v minulých vtěleních. Ztratit však nemůžeme nic. Získat všechno. Dovolte mi prosím, abych ještě připojil několik vět na vysvětlení této veliké nevšední možnosti. Ačkoliv jsme svým prapůvodem naprosto božtí a nekoneční, vmysleli jsme se do této omezené tělesné podoby, do této bytosti a teď v ní žijem, rodíme se a umíráme s ní a nemůžeme ji překročit. A přitom víme, že toto naše běžné lidské postavení je pravdivé jen z určité omezené úrovně našeho života. Skutečnost nás samých je totiž jiná, než jakou zevně žijeme. Už teď je jiná, ne až někdy v budoucnu. Teď, právě teď je skutečnost o nás i o světě taková, jaká je a jaká byla odjakživa, totiž nekonečná a božská. Proč to víme jen teoreticky? Proč to nezažíváme? Proč stále ještě nežijeme vědomě v pravdě, ačkoliv zde bylo tolik pokynů v té věci, jen jim porozumět a vyvodit z nich důsledky? Já jsem syn Boží,
vy jste dítka Boží, řekl Kristus. Myslíte, přátelé, že přeháněl? Nikoliv. Člověk jako Ježíš by nemohl lhát, ani kdyby chtěl. On říkal svatou pravdu. Tak to je. Že tu pravdu nezažíváme, že ji vědomě nežijeme, to je jiná věc. Otázkou přinejmenším zůstává, můžeme jako lidé za tento věčný omyl nebo ne. Řeknu vám to, ne zcela, ale trochu ano. Tato nevědomost individualit nebo zatemněnost o jejich pravém stavu a přinejmenším neznalost osobní závislosti na svém božském tvůrci byla a je přímo zakódována již v božském prapůvodním plánu, přátelé, v tom božském univerzálním programu. Jak už jsme si to možná posledně tady řekli, na člověku se však žádá, a to je právě nesmírně důležité, aby tuto nevědomost překonal, jako například král Janaka, a to s pomocí Boží a také s pomocí někoho, kdo ho svým příkladem a návodem vyvede z omylu a pak už jen svým vlastním úsilím. Proto byl dán člověku rozum a oproti zvířatům i schopnost abstraktního myšlení. Proto má svobodnou vůli, inteligenci a hlavně poznatelnou milost Boží, neboť Bůh je milost. A tato milost je člověku trvale k dispozici od prvního okamžiku lidské existence na této planetě. Člověk by měl jen přinejmenším vědět, ať žije kdekoliv, kdykoliv a ať je čímkoliv, že trvale čerpá život z Boha, z Atmana, jak by řekli Indové, z království nebeského, jak by asi řekl Ježíš. Jak jej čerpá? Čerpá jej prostřednictvím zvláštního psychického orgánu zvaného ego. Orgánu, který všichni sice známe, ale který má dvojí tvář. Jednou svojí stranou je obrácen k Bohu, k pravdě, k pramenům života s velkým Ž a bere z něho životní sílu a inteligenci především ve formě vědomé pozornosti, aniž většinou o tom vůbec ví. Druhou stranou je jakoby venku, ve světě, čímž způsobuje, že se pociťujeme jako samostatná, od Boha, lidí, zvířat i věcí oddělená entita, bytost. A právě tento pocit osobní identifikace s tělem a smyslí, je klamný. Vzniká ovšem i bez našeho zevního vědomí, bez našeho přání nebo naší vůle, působením vyšších kosmických sil. Není to tedy naše vina. Člověk může jen za to, že nechce tento pocit opustit, že raději žije v osobním egoistickém omylu, než v neosobní pravdě. Tato vůle a touha žít, jako by byl oddělen od Boha, je, přátelé, první hřích lidstva. Dědičný hřích. Rodíme se s ním a umíráme s ním. Jeho výsledek je dživach, člověk, vtělená bytost. V Indii mu také říkají dživatman, to si vysvětlíme proč. Kdybychom skutečně chtěli žít v pravdě a nastoupit neosobní život pravdy, museli bychom chtít tuto vtělenou bytost mentálně opustit, vymazat aspoň na chvíli ze svých představ
ale do toho se nám právě nechce. Teprve tohle je naše vina. Víme-li, oč tu jde? Nevíme-li to, žijeme sice tak trochu jako zvířátka, ale nevědomost, jak se říká, hříchu nečiní. Naštěstí je zde i pro takovéto lidské bytosti veliká pomoc. Je to nepřetržitá milost Boží. Jako své skutečné děti Bůh nás nenechává beznadějně a nekonečně bloudit světem, ale vkládá do našich srdcí touhu, která nás, ať chceme nebo nechceme, žene vpřed. Je to touha po pravdě, ale co my s ní děláme? My tuto touhu transferujeme, přenášíme ji prostě jinam, a to na všechno možné i nemožné v naději, že nás to konečně uspokojí. Naštěstí i tady už začíná fungovat další forma Boží milosti, protože, jak víte a jak je všeobecně známo, všechno uspokojení, kromě v Bohu, je jen dočasné, přechodné a nestálé a většinou to ani skutečné uspokojení není. A tak pomalu klopítáme, jakožto dživach, člověk, od jednoho klamného uspokojení k druhému a cesta k pravdě nám trvá celé věky. Příroda ovšem nespěchá. Nemá proč, nemá kam. Vždyť je také skoro nekonečná. Proto říká v Bhagavad Gítě boží personifikace Bůh Krišna žáku Arjunovi, což nevíš, že já jsem i hrou hráčů. I touha hráče vyhrát něco peněz je vlastně touhou po Bohu. A tak pomalu, ale jistě vede člověka boží milost k pravdě, a to jeho vlastní vrozenou přirozeností. Má ovšem času dost. A ještě něco bych vám, přátelé, rád řekl, když dovolíte, něco o tom dživahovi, vtělené bytosti, abychom mu, to jest sami sobě, všichni lépe porozuměli. On je to vlastně také výtvor Boží. Je sice trochu klamný, fiktivní, ale svým způsobem, jako všechno, co je božské, je také božský a dokonalý. Proto mu říkají v Indii Jiv Atman. Vyskytuje se ve 3 stavech. Za prvé ve stavu bdělém, tomuto projevu živoucího principu, za který se právě teď pokládáme, se říká Vyjavaharika Jivah. To si nemusíte pamatovat. Prostě lidská bytost v bdělém stavu. Tou jsme teď my. Totiž lépe řečeno věříme, že tou bytostí jsme. Je to běžný stav člověka v bdělém stavu. Ale jak je tomu ve skutečnosti? Ve skutečnosti jsme neosobním svědkem tohoto bdělého stavu, Atmanem, svědkem, který oproti zevnímu dživahovi je v naprostém klidu. Můžeme si to představit jako střed otáčejícího se kola. To je bod, jak známo, nehybný, který s vlastním otáčením kola nemá vlastně nic společného. Je to svědek, který je nestranný, prost přání a tužeb, kterého nepřitahují ani neodpozují předměty smyslů, ale který stále zakouší blaženost klidné božské přítomnosti. Toto je naše pravá podstata jakožto člověka. Ale většina z nás o tom neví, bohužel, zhola nic. Střed kola.
Střed kola je Átman, je to naše království nebeské, věčné teď. A stejně běžný je další projev dživahův, jakožto vtělené bytosti, zabývající se zkušenostmi snů. Tomu se říká pratibhasika dživa, zase si to nemusíte pamatovat, ale ani tady neznáme toho svědka a dokonce věříme ve snu, že jsme vysněnou bytostí, třeba králem nebo žebrákem, ačkoliv za bdělého stavu je to úplně jinak. To je způsobeno tím, že ve snu ani v bdění není současně přítomno vědomí skutečnosti pravdy, vědomí Átmana, vědomí království nebeského jakožto božího principu jáství, které by tento omyl korigovalo. Co z toho vyplývá? Že oba tyto stavy jsou jen iluzorní, mentální, skoro jako sen. A že my sami jsme svědky tohoto snu. Zapamatujme si, přátelé, idea jsem čistým neosobním svědkem, ryzím vědomím nebo bytím, je skutečná. Je to skutečnost. Zatímco myšlenka jsem dživah, jsem člověk takový nebo onaký, je neskutečné jako sen. A konečně je tady třetí možnost, méně běžná, která nás však bude dnes právě zajímat, že totiž sám dživah se stane, nebo může se stát, svědkem všech tří stavů, stavu bdělého, stavu snu i stavu hlubokého spánku a přitom je dokonce může překročit. Jenomže tady vědomí skutečnosti pravdy už přítomno je. A to je případ, o kterém jsme mluvili na počátku, že se onen psychický orgán zvaný ego obrátí celou svou pozorností k Bohu, to jest ke klidu a míru za myšlenkami, a na svou druhou tvář, normálně obrácenou ke světu nebo ke snům, zpočátku zapomene a pak ji k Bohu obrátí také. Ego, jak je známe, přestane následkem toho na chvíli fungovat a nakonec se rozplyne v pravdě. To je poznání. To je to, o co se dnes, dá-li Bůh, pokusíme. Tak tolik jsem chtěl říci na úvod. Žádný z těchto dživahů, vtělených bytostí, které mimochodem vznikají stotožněním vědomé pozornosti s egem, nemá svoji samostatnou a nezávislou existenci. Naopak je závislý na Bohu a jeho absolutním a nekonečném životě, z něhož čerpá celou svou existenci, i když to ti dva první dživahové většinou nevědí a ani netuší. Tuto skutečnost můžeme přirovnat k vlnám a pěně na moři. Ani vlny, ani mořská pěna nemají svou životnost mimo vodu moře, i kdyby si to po celou dobu své existence mohli myslet. A nebo to můžeme přirovnat ke smyčce na provaze, jak už jsme si to tady posledně ukazovali. Smyčka je vytvořena z provazu. Tak je to, přátelé, i s námi. Když se moře utiší, vlny i pěna v něm zmizí, rozplynou se v něm a není po nich ani stopy. Stanou se mořem, jim vždycky byli. A stejně tak je tomu i s naší vlastní nezávislostí,
když se utiší moře naší vlastní mysli, i kdybychom se předtím sebevíc jevili sobě jako samostatné a nezávislé individuality, ztratíme tuto individualitu a poznáme svou vlastní podstatu sami sebe v Bohu. Děti Boží. Toto je obrat z pohybu do klidu, obrat ze zevního světa nebo světa snů, aspoň na okamžik do Božího míru, štěstí a ticha, do transcendentálna. Tak a teď si, přátelé, usedněte co nejpohodlněji, pokud možno, abyste měli hlavu, krk a páteř v jedné přímce. Uvolněte naprosto všechno fyzické i psychické napětí a nejdřív myslíme asi 5 vteřin na nekonečný prostor. 5 vteřin. To kvůli zevní i vnitřní stabilitě. Tak. A teď si spolu uděláme pár klidných, hlubokých nádechů a výdechů, abychom trochu pohnuli vitální silou, hadí silou, jak se jí říká, a probudili lidi k tiché účasti na našem cvičení. Ona se budí vždycky, ale my to uděláme trochu záměrněji. Tak prostě nadýcháváme klidně v Muladháře, to je na konci páteře v prvním čakramu. Provádějte to se mnou. Vedeme dech asi 6 vteřin středem páteře, takzvanou sušumnou, až nad hlavu, asi 6 vteřin. Tam asi 2 až 3 vteřiny nech zastavíme. Tak. A potom zase zvolna vydechneme středem hlavy a páteře až zas do konce páteře do prvního lotosu Muladháry. Toto je jeden dechový cyklus. My si jich dnes provedeme 7. Až to budete doma opakovat, jak se doporučuje, provedete jich plynule 21. A už to můžete začít provádět. Tímto cvičením také totiž utišíme mysl. Sklidníme ji, takže budeme moci pozorovat nejenom mír, který je za myslí, ale dokonce i pozorovatele tohoto míru. Jen pokračujte. My si během toho řekneme, jak na to. A teď už se prosím nedejte vůbec ničím rušit, nejméně mým hlasem. Berte ho jako ústní poučení k pochopení duchovní cesty během praxe. Tento starý hlas bude se totiž snažit udržet váš zájem pohromadě, váš zájem o Boží prázdno a o vědomí sebe v něm. To je teď ze všeho nejdůležitější. Nic jiného není jeho úkolem. Za nic jiného ho proto nepovažujte. Budeme postupovat velice bděle. Pravda, zkušený jogin by prostě stáhl mysl do nitra a podržel ji v srdci, až by pocit ega, který se projevuje jako nevědomá mysl, byl tam zničen. My to ovšem uděláme také.
ale z cvičných důvodů si tento rychlý proces rozložíme na několik zpomalených, to znamená nenásilných stupňů. Tak prosím, jen klidně pokračujte. A teď bude ten první stupeň. Vyciťujte mír v pozadí vašich myšlenek. A to zopakuji. Vyciťujte mír v pozadí vašich myšlenek. On tam totiž skutečně je. A po uklidnění mysli ho tam můžete najít a zažít. V podstatě je to mír bytí. Vyciťujte ho, prosím, a pomalučku se s ním stotožňujte, ponořením se do něho. Myšlenek si nevšímejte. Samozřejmě, že zde dosud jsou, ale buďte k ním indiferentní, bez zájmu, jako by ani nebyli. Stačí vám jedna jediná, a to myšlenka bytí, myšlenka jsem. Ta je povolena a může zůstat, ale prosím, nestotožňujte ji s tělem nebo s myšlenkami. A teď ještě zadržte trošku dech. Jen trochu, to stačí. A přebývejte v míru za myšlenkami. Ať tu jsou nebo nejsou, my si jich prostě nevšímáme. Tak. Tak. Tak je to dobře. Dotýkáte se, nebo jste se už možná dotkli božího míru, kde mizí čas i prostor a ani si to možná ještě plně neuvědomujete. Zůstaňte však takto co nejdéle a co nejsvobodněji. V tomto letmém doteku není ještě to pravé uskutečnění, byl příliš krátký, byl málo hluboký a nedůrazný, ale opakujte jej. V jedné vteřině se to můžete všecko zopakovat. Opět se klidně ponořte do míru za myšlenkami. Když vám to uteče, dělejte to znovu a znovu, čímž se intervaly doteku prodlouží a myšlenky, které se mimovolně ze zvyku vtírají do vaší pozornosti, se tím automaticky vyloučí. Proč? No, protože jim nebudete věnovat pozornost. Čemu nevěnujeme pozornost, to pro nás neexistuje. Pomalu opakujte svůj pokus znovu a znovu. Vyciťujete mír, pozadí myšlenek a ponořte se do něho, do toho míru. Jedinou myšlenkou může být myšlenka jsem, ale ne jakožto jsem takový nebo takový. Jedině jsem, čisté vědomí bytí. A prosím, nedejte se vůbec rušit mým hlasem. Vy jste teď vykonavateli vašeho vlastního osudu. Vy a milost Boží, na tu nesmíme ovšem zapomínat. V žádném případě je zde.
ponořte se znovu do klidu za myšlenkami. Druhým stupínkem do nebe je láska. Milujte mír, do něhož jste se ponořili. Věnujte mu, přátelé, plnou oddanost a odevzdanost a co nejhlubší lásku. To je ten druhý stupeň. Nezapomeňte nikdy na lásku k míru, to jest k Bohu. A také na milosrdenství, tato introspekce, tato naše společné ponoření do nitra není jen pro nás samotné. Ať přinese mír a spokojenost všem bytostem této planety, ať jsou všechny bytosti šťastné. Ani na okamžik však nestrácejte zájem o Boha, to znamená o mír vašeho vlastního jáství, vašeho vědomí a bytí. Tak. A nyní pojďme spolu ještě hlouběji. Aspoň o stupínek nebo o 2. Upněte znovu pozornost na mír v pozadí vaší mysli. Vyciťujte bez pohnutí, ale s největší vroucností a láskou pokoj a mír v pozadí myšlenek, jak vychází přímo z vašeho duchovního srdce. Pramení z vědomí, bytí a blaženosti a vy máte plné právo vědět a zažít, čím jste. Nejste tělem a ani myšlenkami a nejste žádnou vtělenou bytostí, které se říká dživach. Pociťujete nekonečný mír pravdy, kterou dá Bůh, také za okamžik pochopíte jako sami sebe. A teď prosím pozor. Půjdeme opravdu ještě trochu hlouběji. Nože, vyciťujete mír v pozadí myšlenek. Uvědomujte si to, perfektně si to uvědomte a zároveň si uvědomte i toho, kdo ten mír pociťuje. Je to velice jemné, přátelé. Řekněte si v sobě, kdo je ten, kdo si uvědomuje ve mně tento mír. Zaujměte, prosím, tento zvláštní tázací postoj. Je dalším krokem do vašeho nitra. Je to vlastně tázací postoj atma vičáry, sebedotazování. Kdo si uvědomuje tento mír? Kdo ho pociťuje? Řeknu vám to, a možná, že už jste na to přišli sami. Je to pozornost. Uvědomit si tuto pozornost, neboli pozorovatele, za myšlenkami, dokonce i za mírem, který je za myšlenkami, je třetí a velmi význačný stupínek k poznání sama sebe. Jemně a tiše vyciťujte pozornost za myšlenkami, jenom nenásilně, jemně. Je v tom kus dovednosti, kterou si časem osvojíte, že vám bude běžná. Uvědomte si pozornost, která sleduje mír
a odevzdaně se k této pozornosti upněte. Je živá, ona žije trvale ve vašem srdci, pozor. Upněte se k pozornosti bez dalšího předmětu pozornosti. To je podmínka jen být. Je to trošku subtilní, já vím, je to jemné, a na to si v této oblasti rychle zvyknete. Přesuňte se ještě jakoby trochu hlouběji do nitra srdce. Duchovní srdce je tam, kam mimoděk ukážete prsty pravé ruky, když řeknete, já to už dávno víme. Stáváte se čirou pozorností samotnou, čirou pozorností, pozorovatelem pozorovatele. Zaujměte pozornost k pozornosti. Když si ji plně uvědomíte, vypadá to už jako neosobní, ale za okamžik poznáte, že je přece jen jaksi ještě osobní. Pocit osobnosti musíme však překročit, to už víme. A proto půjdeme ještě dál. Musíme jít za osobnost k neosobnosti, do středu kola, až do samotné kolébky vaší pozornosti. Musíme odložit osobu. Nebojte se. Toto je sice další stupínek na vaší královské cestě, ale nic se vám při něm nemůže stát. Někdy obyčejně se tento přechod z osoby do neosobnosti jeví jako ztráta, zejména poprvé. Jako by to byla ztráta života, ale není to ztráta života. Není se naprosto čeho bát. Blížíte se prostě k neosobnosti a to je nezvyk, přicházející z obavy a z překvapení, ale neosobnost je živá. Je dokonce daleko živější než osoba a je také příjemnější než ego. Není to žádná ztráta, i když přechod z osoby do neosobnosti může tak vypadat. Je to však jen konec mentálních pohybů. Když to překonáte, podruhé to bude už mnohem snazší, proto se nebojte, je třeba jedině překonat pocit strachu. Uvědomte si, že jakožto jáství jste nad ním, nad strachem, nad všemi mentálními pohyby i pocity. Pozorně sledujte, odkud vyvěrá jáství. To je další velmi hluboký stupínek. Cítíte to? To nevyvěrá z pozornosti, ale z něčeho, co je ještě za ní, nad ní. Je to neosobní, je to, a teď dávejte pozor, přátelé, je to nekonečné vědomí, je v naprostém klidu. To je ten střed kola, nemusíte se ho bát, odložte prosím strach, vy jste nad strachem. Je to přece totéž vědomí, které prožíváme v praktickém životě, když něco pozorujeme, když si něco uvědomujeme, ale zde je rizí. Je bez obsahu, bez pozorovaného objektu, neohraničený a hlavně nekonečný jako prostor. Je v transcendentálnu naprosto neosobní a proto se mu odevzdejte. Tak je to. Osoba má své hranice. I to, co osoba pozoruje svým předmětným vědomím, má také své hranice. Ale čisté, vědomé,
Vědomí, čiré vědomí žádné hranice nemá. Proto ponořit do něho je neobvyklé, ale je to nesmírně blahodárné, je to bez konce. Ujišťuji vás, přáteli, že to je tak blahodárné, že si to ani neumíte představit. A je to dobré, jenže my nemůžeme toto vědomí pozorovat, jak se někteří o to pokoušejí. Ne pozorovat. Není ho čím pozorovat. Ono je totiž samo subjektem pozorování, nikoliv objektem. Jste to vy. Abyste je mohli poznat, musíte se jim stát. Nebojte se, toto je náš přirozený stav. A stát se jim znamená odevzdat se mu. Odevzdejte se svému vědomí a staňte se jí. Učiňte tak s láskou. Tak to půjde i beze strachu. A nejde-li to někomu z vás beze strachu, no tak ho prostě překonejte. Odevzdejte Bohu své ego beze zbytku, ať to stojí, co chce, a nebojte se. V plynutí do vědomí si můžeme trochu pomoci. Můžeme si pomoci stejnou otázkou atmavičáry jako předtím. Kdo nebo co jsem já? Položte si tuto otázku a zaujměte tento tázací postoj. Vědomí, to je ten pravý svědek, pravý pozorovatel. Z toho plyne skutečně pozornost. Je to světlo všeho ostatního, všeho, co lze popsat. Samovědomí je ale nepopsatelné, ono je, cítíte to? Proto není rozdílu mezi ním, to jest vědomím, a posledním zdrojem soucnosti. Všudy přítomným bytím, ano, vědomí a bytí je jednota. A teď jsme konečně u toho, čím v podstatě jsme. Jsme nekonečným živým bytím, absolutní širou existencí. Jen to sledujte, uvědomte si tuto vysokou pravdu. Pozor, jste-li vědomím, jste zároveň i nekonečným bytím a také nepředstavitelnou blažeností. Tyto tři faktory nelze od sebe nikdy odloučit. Jste za časem a prostorem. Všechno je tu absolutně božské a přitom jste to vy. Vědomí, bytí a blaženost. To je skutečná, živá kvalita i soucnosti. Toto je vaše pravá přirozenost. Nemusíte vůbec se starat o to, aby zde byla, protože ta je tu tak jako tak. Když nejste připoutáni k žádné věci a žádné osobě, zůstává provždycky tato kvalita i soucnosti. Nesmíte se snažit ji získat, uchopovat, ale stát se jí. To, co snad ještě ve vás reaguje na věci, zvuky a události a snaží se, to je ego. To je pořád ještě ego. Udržujte mysl kladnou, prázdnou, ale nepřipoutanou k ničemu. Tím i zbytek ega se rozpustí. A stav bez ega je pravda. Je to i souctnost, je to existence, je to neosobní bytí
Vy jste vpravdě neosobní bytí. Myslet si ještě já jsem osoba, to je omyl, i když je to ustálený názor. Toho se musíme zbavit. Čisté neosobní bytí, to jste vy. Když se stotožníte s tímto bytím, které nemá začátku a nemá konce, poznáte pravdu a štěstí a stanete se jimi. A to je poznání. Jenom pokračujte, nenechte se rušit tímto hlasem. Došli jsme, přáteli, až k vrcholnému stupni cesty. Uvědomte si jako čisté neosobní bytí v srdci a všude. Je pravděpodobné, že si současně uvědomujete, že se vaše ego zvolna rozplývá, že se rozpouští, nebojte se toho. Klidně se tomu odevzdejte se tomu, co přijde, neboť takto se nyní ego mění v bytí, mění se v existenci, ve vědomí a blaženost a tak je to naprosto správné. Toto soucno je také já. Ale je to já nekonečné, neohraničené a přitom naprosto živé. Toto nepojmanovatelné soucno přichází, aby zaujalo místo vašeho starého, známého ega. Ještě teď můžete před tímto soucnem utéci a vrátit se znovu do ega a jeho myšlenek, ale tím byste se dostali jen tam, kde jsme před chvílí začali. Nedělejte to, prosím. Byla by to škoda. A nebojte se. Odevzdejte se tomu, co přichází, s láskou a oddaností a staňte se tím. Obvykle to sice na poprvé nejde, ale někdy ano. Jestliže se vám to povedlo jenom trošku, uvědomte si, že jste nyní stejné látky s nekonečným kosmem. Jste nekonečná svoboda, prostá všeho osobního, prostá všeho zla a je vám tak dobře, jako vám ještě nikdy nebylo. Nemáte žádných hranic, nemáte žádných omezení, žádných přání, žádných doufání, stejně tím, čím jste vždycky chtěli být. Jsem, který jsem, jak je psáno v Biblii. Nyní jste, jak říkám, stejné látky s kosmem a přitom sledujte to, přitom jste nekonečným celkem bez přívlastku, jen si to uvědomujte, jak je to snadné a jak je to prosté. Ti, kterým se to aspoň trochu povedlo, zůstanou tak, jak jsou. V radosti, v lásce a v míru. Co nejdéle tak zůstanou a nedají se ničím vyrušit. Těm, který se to dosud nepovedlo, zopakují krátce postup.
Zkusíme si to znovu, přátelé, ale už ve stručnosti. Ponořte se znovu do klidu za myšlenkami. K myšlenkám buďte naprosto indiferentní, vůbec vás nezajímají. Pociťujete velký klid a všecko ostatní ponecháváte stranou. Jen pravda je vám na dosah ruky. Teď, právě teď ji odhalujete v sobě už jako mír. Tiše zažívejte mír a pozorujte, že je nekonečný a že nemá žádných vlastností. Vyznačuje se jen tím, že je. Proto nyní jenom buďte, to nevyžaduje žádné úsilí. Všechno úsilí odložte. A teď zaměřte se na vaši pozornost, která trvale sleduje a sledovala váš mír. Nyní si už všímejte jen vaší pozornosti, to je ten druhý stupínek. Zaměřte pozornost na pozornost. Když zde není předmět pozornosti mimo pozornost samotnou, stane se pozornost jástvím, jen to vyciťujte. A teď dál z pozornosti přejdeme tiše na vědomí, to je kolébka či pramen pozornosti. Nemůžeme to vědomí vidět, vždyť je to naše jáství, ale můžeme je vyciťovat srdcem. Odevzdejte se mu jako do boží dlaně a nechte se jim pohltit. Nebojte se, přátelé. Podporuje vás nyní nejen vědomí, ale i božské nekonečné bytí, které je s vědomím spojeno. Zaměřte se na toto bytí, na tuto existenci prázdnou jako prostor. Je plná boží síly a také nesmírné, nepopsatelné svobody. Je to čisté bytí. Nejste tím, co je vnímáno nebo myšleno, jste právě jen tímto bytím a vědomím, proto jenom buďte. Já jsem, to je vaše pravá cesta. Tak. A teď už nemyslete na nic. Jakákoliv myšlenka či vzpomínka, kromě ideje jsem, byla by na překážku. Moře musí být hladké jako olej, aby v něm vlny zmizely. Vyciťujete v sobě skutečné božské bytí jako sami sebe. Jenom Bůh v pravdě jest a není nic jiného. Pozvedněte se k jeho svaté přítomnosti právě svým nic nechtěním. Jeho pravda, království nebeské, je ve vás. Jste to vy ve skutečnosti, ať je nyní pociťujete nebo jenom očekáváte, jste to vy. Čisté, neposkvrněné bytí jsem. A teď si pamatujeme všichni, zabloudíme-li zpátky do světa, můžeme se k našemu pramenu štěstí okamžitě vrátit pouhým nezaujatým pohledem na cokoliv. Podmínkou jen je, aby tento pohled byl prost připoutanosti nebo odporu, prostě aby byl indiferentní. Tím se dostanete okamžitě do stanoviska pozorovatele,
do světka já a od něho, jak už víme, je jen malý krůček k nebeské říši čistého neosobního vědomí a bytí. A nebo se snažte plně je zažívat duchovním srdcem, zažívat vaše já jsem. Až je vycítíte, odevzdejte se mu v míru a v lásce a ono vás zahrne neosobním štěstím a blahem svobody. A také nepopsatelné, pravé boží skutečnosti. Bratři a sestry, dělejte to, co nejčastěji. Žijte stále jako čisté, osvobozené bytí jsem v neposkvrněným míru srdce. Není třeba se o to příliš snažit, když vy jste, to přece víte vždycky. Jen si toto bytí jako sama sebe co nejčastěji uvědomte. Jsem, který jsem. Pak bude pokoj a mír v celé naší zemi a později i všude na světě. Om Tat Sat Om.